Dobrý den, vážení televizní diváci. Dnešní rozhovor Britských listů vysíláme z Edinburghu a máme v něm vzácného hosta pana honorárního konzula České republiky, pana doktora Paula Millara, kterému je, jak jsem se nedávno dověděl, 87 let. To znamená, ještě ne, v dubnu. No, tak, dověděl jsem se, že se narodil roku 1933, tedy v roce, kdy se v Německu dostal Hitler k moci. A v roce 1939, kdy bylo okupováno v Československo nacisty, vám bylo 6. Pamatujete se na to? Ještě mě nebylo 6. Zbývalo 14 dní do mých 6. narozenin. To byl březen. Teda. Ano. A pamatuju se na to, to bylo dramatické, protože záhy poté zmizel můj otec. Aha. A ten se odebral porazit Hitlera s vynikající francouzskou armádou. Aha. Do 14 dnů budeme doma a tak dále. Teda. Říkal. No, oni si mysleli, že to bude mít krátké trvání, teda, porazitelná Francie, dobře opevněná a tak dále. A oni to obešli, tu mažinotou linii. Ano. No, tak otec potom jako oni prchali dolů, teda v podstatě často bez bod, teda. S puškami, do kterých nebyly náboje a tak dále. A mezi kolonami francouzských nákladních aut s vojáky se míhaly už německé motocykly a podobně. A otec řekl, no, my jsme měli štěstí, protože to naše auto řídil člověk, který tam byl místní, takže on nějakými oklikami a postranními silnicemi dojel do La Rochelle, kde zajel do přístavu, v kterém byla americká dobytkářská loď. Na tu ti naši vojáci přišli a ta loď je odvezla do Liverpoolu. Takže od samého začátku války, kdy tohle to přesně bylo? 39. Ale jako na jaře, na podzim. Pád Francie, pád Francie, ten se odál do podzimu. No ale tak tatínek teda odjel rovnou po tom 15. březnu, ano? Nebo... No jo, to tam jako skupina nadšenců z Brna se odebral do Francie, kde jako společně s francouzskou vynikající armádou Hitlera za 14 dní porazí a já budu doma. No nic. Takže vy jako 6letý jste zaznamenal, že tatínek zmizel. Tatínek zmizel. Načež teda jsme museli odejít z Brna, protože to bylo jak ekonomicky neudržitelné. Matka, která byla žena v domácnosti, musela začít pracovat. Tu práci ona dostala a u svého starého strýce, který byl knihař, knihkupec, papírník a podobně teda. Na Českomoravské Vysočině, tak jsme se odstěhovali na Českomoravskou Vysočinu a tím skončil můj pobyt v Brně teda a tím skončil můj pobyt v rodině v podstatě. A vy jste začal chodit teda do školy někde na Českomoravské Vysočině, nebo začal jste chodit do školy? To bylo ještě dlužnější. Do školy jsem začal chodit v Jugoslávii, kam jsem v tom 39. roce s babičkou odjel, moje babička byla Slovinka. A tak jsme odjeli k tetě, k její pratetě teda, protože jak opravdu všichni mysleli, že tohle to nebude mít dlouhého trvání, tak chlapeček odjede na chvíli do Jugoslávie, mezitím se ten Hitler poroží a on se vrátí domů. Teda v podstatě otec, který měl už v úmyslu teda odejít do Británie, ne do Británie, do Francie. Protože slavná francouzská armáda se předpokládala, že s tím Hitlerem vymetou. No nic, takže to jsou takové prostě ty obvyklé historie. Takže jak dlouho jste v tom Slovinsku byl? Ve Slovinsku já jsem se pak vrátil, ale to už byl protektorát. S babičkou se vrátil. Babička, jak říkám, ta pocházela z Trstu, což byl slovinský Trst. Dnes v Itálii. Ne Houby, to je blbost.
No, kdysi to byl Trst ještě, jo, za Rakousko-Uherska, pak to bylo Trieste teda. A to bylo, kde vás se narodila. No. Pocházela ze slovinské rodiny. Tak někde mám Počkejte, to je jedno. Tady mám někde obrázek té farmy. Teda, aha, to mi pak, když tak dejte, můžu to tam dát. Dobře. No a tak pak jsme přijeli teda Postrkem domů, zpátky do Brna. No otec už nebyl. Z hezkého pohodlného bytu v Králově Poli se matka musela přestěhovat, protože na to nebylo. Teda čím se váš tatínek živil předtím, než odjel? On pracoval ve správě Národního divadla v Brně. Aha. Okay. Takže maminka musela pracovat potom na té Vysočině. Kde na Vysočině jste bydleli? V Poličce. Aha. Tam jsem dochodil první třídu, vůbec jsem dokončil. Pak jsem přešel nějak do gymnázia. V Poličce gymnázium zrušili, tak jsem musel do Litomyšle. Počkejte, něco se stalo v roce 42, ne? Atentát na Heydricha. No jo, dobře, no. Tak, no to je období, o kterým dost nerad mluvím. Teda, matku, jak bych to tak řekl mírně, někdo udal asi. Aha. Že má manžela v zahraniční armádě, tak ji Němci sebrali a poslali ji do Svatobořic. Ne, jak se to bylo? Jo, ve Svatobořici. Co byly Svatobořice? Ne, počkejte, jak se to... No, na východní Moravě je takový pracovní tábor. Aha. A já jsem, že jsem byl, ještě to bude modrookej blonďáček, tak jsem šel do německé rodiny na převýchovu. Protože jste mě byl árijské rasy, ano? Já jsem byl absolutně árijská rasa. Aha. No a jak jste na to reagoval? Jako, to vám bylo kolik? 9? Pane, jak na to můžete reagovat teda v podstatě? Tak se člověk tak nějak uzavře. A do jaké německé rodiny vás poslali? To byli 2 starší lidé. Tehdy mě připadali starší. Já si pamatuju, že měli dospělého syna, protože tam byla fotografie německého vojáka. Na šuplátko snu, jak se říkal. Takže jste se naučil dobře německy? Tehdy musel jsem tam chodit do školy, se naučil trošku německy. A to bylo tam kde? Kaufungen. Což bylo v Porúří. Na okraji Porúří. Vedle města Kassel, jo? Nebo? To bylo blízko Kasselu, teda východně od Kasselu. A tak tam... Jak dlouho jste tam byl? Tam došlo k takovým zajímavostem. Teda potom, jak jsme potom po válce mluvil s otcem, nebo to až vlastně tam dospěl a mluvil s otcem, tak jsem mu tohle to vykládal. On říkal, počkej člověče, teď bychom to tam bombardovali. Tak jsem rád, že ses nestrefil. Teda, jako to. Takže to Kaufungen, že tam byla papírka, která měla vysoký komín. Tak pochopitelně viděli vysoký komín, tak tam ty bomby taky pustili, to městečko v podstatě splanírovali. Ti moji pěstouni takzvaní teda přišli o ubytování tím pádem a já jsem dostal na Krkcenu takovou, posadili mě do vlaku a tam si mě nádražáci předávali, než jsem se dostal do Brna zase zpátky a to jsem měl v babičce. Tak to je zajímavé, takže a jak jste tam dlouho teda byl v tom Porúří? Víte co, můžeme to jako nechat být, jako v podstatě mě to musím. No ale nechcete ani říct, jak dlouho jste tam byl? No tak to bylo, to mám někde poznamenaný přesně, teda v podstatě. Měsíce? No byl to rok a čtvrt. A teď někde mám dokonce to jméno těch lidí a byli slušní, teda, takový hodní starší lidé.
postel jsem měl v pokojičku za kuchyní, což bylo asi poslušné. No, v té škole německý mě byla zima pořád. Já jsem se dost krátký kalhoty. Jako ve Skotsku, ano. No nic, tak jako to. No to jako všechno se přežilo, takže jako v pořádku. Takže po roce, protože oni přišli vybombardováním o... Vybombardování přišli o ubytování, o byt, teda kam potom odešli, nevím. A říkám, až jsem dostal na krk ceduli a cestoval jsem vlakem až do Brna. Bylo zajímavé. Babička vás vyzvedla z nádraží. Babička mě vyzvedla na nádraží. Si pamatuju, jak jsem se rozběhl k ní. Strašně s radostí a zakopl jsem. A jak jsem zakopl, tak jsem se takhle rozplácl tam na tom nástupišti. Takže, ale neodhrnul jsem si kolem. Tak jste pokračoval normálně v chození do školy? Pak jsem začal chodit v Brně do školy tam na jezuitské ulici, což bylo uprostřed Brna. Pak jsme se řízením osudu potom dostali do Poličky, kde jsem dokončil obecnou školu, nastoupil do gymnázia v Litomyšli a potom po roce 1945 se znovu ustavilo gymnázium v Poličce, tak jsem lekturoval do maturity zdárně v Poličce. Takže když Pak jsem nastoupil na vojnu. No, když jsem byl na vojně, tak... To bylo v kterých letech? To bylo v roce 1951 později. Teda matka... Takže vy jste zůstal v Československu i po komunistickém převratu? No to určitě. No, a moje matka... A tatínek byl v Anglii? Otec byl v Anglii. Okay. No, moji rodiče se v roce 1939 jako všichni, nebo mnozí z nich rozvedli, aby náhodou ty manželky nestrádali pod německým jirem, že jo, jenom, že to ty Němce nezajímalo a matku stejně poslali do těch svatovnictví. A ona tam zdravotně no, tak na tom byla pak špatně. Jí to poškodilo teda nějak, ona zemřela, když je bylo 44 let. A to vám bylo kolik? To mě bylo 20. Aha. Jsou věci, které dnešní lidi si neuvědomují, jak prostě vy, kteří jste se narodili v třetině 20. století, čím jste všem museli My jsme se narodili v blbým období, teda v podstatě. No, ale nicméně, jak vidíte, všechno se dá zdárně přežít a člověk se na to může dívat zpátky se špetkou humoru. Takže vy jste byl, ale nejen, že teda vás poslali do Německa za druhé světové války, tak ale ještě jste byl v armádě za čepičky, za nejhoršího stalinismu. No ježiš, no tak jako a dokonce na to mám krásné vzpomínky, protože jsem zrovna byl v Hradci na vojně a měl jsem službu a najednou se otevřou dveře a přijde tam to byl armádní generál, pan doktor Čepička. Aha. A já jsem se postavil... To byl ministr obrany. Já jsem se postavil do latě, říkám, poslušně hlásím, pane ministře, za dobu mé služby se nestalo nic zvláštního. On říkal, kde tady máte záchod? Pane doktore, budeme muset, protože nám končí těch 15 minut, to přerušit a vážení televizní diváci, děkujeme za pozornost, budeme pokračovat příští týden. Nashledanou.